Naše chápání staroegyptské kultury je omezené. Při pohledu na artefakty, které po sobě zanechali staří Egypťané, je zřejmé, že se jejich hodnoty, zvyky i náboženství lišily od našich. Učebnice dějepisu se hemží příběhy o válkách, o vpádech na cizí území a o patriarchálním chování i myšlení. Ale přece se zdá, že starověký Egypt zažíval dlouhá údobí míru, blahobytu a hlubokého sepětí s přírodou a duchovnem. Lze nějak vysvětlit tento posun? Védská kultura starověké Indie hovoří o velkolepém a měřitelném cyklu 26 tisíc let, složeném ze vzestupných věků světla a sestupných věků temna. V érách světla jsme svědky filozofie života v souladu s přírodou. Lidé komunikují s bohy, jsou s nimi v neustálém styku. Prakticky každá starobylá kultura má příběhy o bozích. Jsme svědky řady matriarchálních kultur, pokud jdeme dost daleko dozadu. V dobách temna převládal krutý paternalistický typ vládnutí. Je pro nás těžké chápat starověké Egypťany, protože je poznáváme skrze paradigma patriarchální struktury a díváme se na ně optikou vlastní kultury. Byla světová kultura vždy ovládána muži a byla vždy patriarchální? Pokud tomu tak nebylo, jak asi vypadal matriarchální systém? Matriarchát není opakem patriarchátu, kde vládnou ženy a ovládají muže. Je založen na rovnováze mezi mužstvím a ženstvím a souladem s přírodou. Příkladem toho je starověký Egypt, který byl ve starém jazyce označován jako země Kemet. Hakim Abiyan byl zasvěcen do života a duchovního odkazu jejího lidu v dávné minulosti. Staroegyptský koloběh života byl takový, že tradice se předávaly dál skrze matku. Matka byla učitelkou, ne otec jako v patriarchátu. To byl matriarchát. Matka je bohyně a je v domě vším. Bezpočet artefaktů svědčí o vysokém postavení žen. V muzeu jsou sochy, u kterých vám jistě neunikne, že žena má ruku kolem mužova ramene. Má to znamenat, že jsou si rovni? Ne. Žena byla hlavou rodiny. Když bere muže kolem ramen, říká tím, tohle je moje. Často taky vidíte skulptury mužů, kteří mají na hlavě ženskou paruku. To se dělo tehdy, když byl muž povýšen. Mužské paruky byly stupňovitě vrstvené v různých délkách. Ženské paruky byly rozdělené uprostřed, byly hladké a stejné délky. Pokud měl ženskou paruku muž, znamenalo to, že měl vysoké postavení. Pouze muži moudří nosí ženskou paruku, čili písaři a lékaři a tak dál. Stačí vrátit se do staré říše a je zřejmé, že tam vládla do značné míry rovnost. Bohyně byly uctívány stejně jako bohové. Je zde dokonce příklad Hathory. Ta je výjimkou, poněvadž je jediným božstvem, které má celý chrámový sloup jen pro sebe. Takzvaná velká matka, velký ženský princip, zaujímá významné místo v celé egyptské symbolice a doktríně. Ženy mohly vlastnit majetek a měly tolik práv, co muži.
Mohli se stejně snadno jako muži třeba i rozvádět. Ze všech vyspělých civilizací, ke kterým máme přístup, byly na tom ženy ve starověkém Egyptě lépe než kde jinde. Možná, že se na starý Egypt díváme z patriarchálního úhlu pohledu. Možná bychom se měli spíš ponořit do symboliky příběhu, který vyprávějí staroegyptské artefakty. Fresky na zdech staroegyptských chrámů a nápisy na kamenných deskách v muzeích na celém světě vyprávějí vlastní příběh. V egyptském umění vidíme stále znovu se opakující stejné obrazy. Když se naučíme rozluštit tyto znaky, dokážeme nahlédnout zpátky v čase a sloupneme vrstvy patriarchátu, které zatemňují naše chápání starověkých dějin. Teprve pak můžeme začít luštit poselství, které nám zanechali naši předkové. Musíte přijmout, že se zabýváme dobou zpřed nejméně 5000 let. To málo, co o ní víme, pochází z tajuplných textů napsaných okultní a ezoterickou formou. Nebyly určené pro vás či pro mě. Tajné vědění starých Egypťanů nebylo pro prosté lidi. Bylo určené malé elitní skupince lidí. Ty bylo nutné zasvěcovat dlouhé roky, aby těm textům porozuměli. Byli pro nejvyšší vrstvu zasvěcených, což byli lidé neustále vzdělávaní. Procházeli různými zasvěceními, zkouškami, které jim pomáhaly zmoudřet a umět se postavit vlastnímu strachu, které vedly k rovnováze těla, mysli a emocí. Zasvěcení byli studenti, kterým byly vštěpovány základní vědomosti o tajuplných tradicích majských a egyptských kosmických cyklů. S tím, jak dosahovali vyšších sfér vědomí, si začínali vážit odlišných stránek vlastního já, které byly zastoupeny v ženství a v mužství. Ale oni šli ještě dál a nazývali to posvátné ženství a posvátné mužství, což znamenalo nejčistší formu související s dvěma mozkovými hemisférami. Ženské vědomí odpovídá pravé mozkové hemisféře a levé straně těla. Naproti tomu mužské vědomí odpovídá levé mozkové hemisféře a pravé straně těla. Patriarchální vědomí se soustřeďuje na dějiny, lineární čas, dogma, racionalitu, bdělý stav vědomí a vědu. Matriarchální vědomí se soustřeďuje na věčnost, časové cykly, rituál, kouzlo, změněné stavy vědomí a umění. Zkoumáme-li blíže zobrazené postavy, vidíme, že stojí vždy s jednou nohou nakročenou, někdy jen mírně, jindy jsou výrazně rozkročené. V každém výjevu vykročuje bohyně mírně vpřed levou nohou na znamení důrazu na ženské principy nadčasovosti a magie. Naproti tomu faraon je dlouze vykročený pravou nohou na znamení, že je pevně ukotven v mužském principu. Obdobně často vídáme zobrazení s dvěma levýma rukama. Vykládá se to jako pouhá stylistická konvence, ale neměli bychom egyptskému umění vnucovat své myšlení. Levé ruce naznačují dávání, pravé naznačují braní. V naší kultuře jsme prakticky vymazali ženský princip ve prospěch mužského, tedy čtení, psaní a aritmetika. Umění a hudba nejsou tak důležité. Naše společnost je v důsledku toho poměrně nevyvážená. Lidé ve starověku věděli, že nelze dosáhnout vysokých stavů vědomí bez rovnováhy obou principů. Proto uctívali čisté vlastnosti obou. Takže když říkáme posvátné ženství a posvátné mužství, byla to nejvyšší forma úcty. Takže ženství mělo v sobě vyvážené ženství i mužství a rovněž tak mužství mělo v sobě vyvážený ženský i mužský princip. Rovnováha mezi posvátným ženstvím a posvátným mužstvím je hluboce zakořeněná v egyptském symbolismu.
Zobrazení bohové i zobrazené bohyně drží v různých kombinacích berlu, cep a hůl. Berla představuje rovnováhu citů. Cep symbolizuje rovnováhu mysli. A hůl znázorňuje rovnováhu těla. Jakmile bylo dosaženo rovnováhy těla, mysli a citů, mohlo se rozvíjet vědomí. Všimněte si, že hůl je nahoře zakončena ptačí hlavou, dole je vidlicovitě rozdvojená. Hůl se nikdy nedotýká země. To naznačuje, že jsme duchovní bytosti s pozemským prožitkem. Jsme vtělení tady, ale naše duše umějí překračovat pozemskou sféru. Egyptské chrámy byly dějištěm duchovního života. U vchodu do chrámu je vždy oblouk s okřídleným kotoučem. Okřídlený kotouč zobrazuje supa a hada. Hada můžeme vnímat jako symbol mužství. Sup je symbolem ženství. Ženství a mužství muselo být v rovnováze. Nižší já se mělo podřídit vyššímu já, aby mohlo vstoupit do posvátného prostoru. To znamenalo, že ego každodenního světa muselo ustoupit, zatímco vyšší já se napojilo na kosmickou energii. Sup umí létat, což had neumí. Za to mají oba stejné žlázy. Životní pochody podmiňují žlázy. Tyto žlázy byly nejdůležitější součástí lidské bytosti. Jednou z nejvíce nedoceněných funkcí lidského těla je dnes právě náš endokrinní systém. Žlázy vylučují hormony, které aktivují reprodukci. Plodnost a rozmnožování měly v egyptském myšlení velkou váhu. Staří Egypťané měli jasnou představu o tom, jak energetická centra v lidském těle, neboli čakry, jak zní hinduistické označení, souvisejí se žlázami. Starověké učení mluví o 7 energetických centrech v těle zvaných čakry. Mezi pojetím čaker, energetických center v těle a žláz existují paralely. Zdá se, že jsou to 2 způsoby popisu téhož principu. Spojením spirituality a vědy dosáhli staří Egypťané holistického chápání významu žláz a jejich ústřední role v rozmnožování i ve vědomí. Pokud ty symboly dokážeme rozluštit, zjistíme, že posvátnost plození prostupuje celým staroegyptským uměním. Když vidíte zobrazení chlapce nebo muže, nad hlavou má něco podobného láhvi. To není láhev, ani bílá koruna symbolizující horní Egypt, jak tvrdí moji kolegové a učenci. Ne, to je žláza v lidském těle za plícemi, která se nazývá brzlík. Brzlík je nejaktivnější ve fázi lidského plodu v matčině děloze. Jeho činnost pokračuje do puberty, poté se brzlík začne zmenšovat a zakrní, když člověk přestane být plodný. Je to klíčový aktivátor vědomí. Červená koruna je další žláza. Je to lůno, děloha, placenta. Brzlík a děloha jsou spojené s koloběhem života. Když vidíte dvojitou korunu, červená koruna je děloha a placenta. Bílá koruna je brzlík, který ovlivňuje činnost dělohy. To je symbol jedné ze žláz. Na začátku 20. století vydal alchymista Schwalr de Lubitz dílo Chrám člověka, kde názorně dokládá, že se architekti chrámu v Luxoru opírali o posvátnou geometrii, která odrážela přesné proporce lidského těla.
Ve všech egyptských chrámech se nejposvátnější místo nacházelo v zadní části chrámu. Takzvaná ústřední svatyně tak odpovídala žláze zvané epifýza. Epifýza neboli šišinka má stimulovat vyšší stavy vědomí. Pokud tedy chrámy byly metaforami lidského těla, epifýza odpovídala ústřední svatyni. Ve vchodu do nejposvátnější části chrámu stojí vysoké sloupy představující mužství a ženství, papyrus a modrý lotos. Papyrus a lotos odrážejí rovnováhu mezi ženským a mužským principem a v celém staroegyptském umění jsou zobrazované společně. Modrý lotos je symbolem života. Tato rostlina, tento květ, vyrůstá pod vodou jako vodní lilie. Právě staří Egypťané věřili, že život začíná ve vodě, v podobě lotosu. Staroegyptské symboly tedy vždy obsahují mnohočetné významy. Existuje ještě další důvod, proč byl modrý lotos tak důležitý při egyptských obřadech? Opět vidíme zobrazení modrého lotosu. Máme pro tento znak i jiný, méně prvoplánový výklad? Změny stavu vědomí lze docílit nejrůznějšími metodami a technikami. V šamanských kulturách se dodnes nejběžněji užívají různé rostliny s halucinogenním účinkem, které jakoby přepnuly vlnovou délku přijímače mozku a umožnily nám naladit se na jinou dimenzi reality. Samo sebou existuje i celá škála technik bez pomoci halucinogenů, rytmický tanec, určité druhy hudby nebo určité prostory, které mají vliv na lidské vědomí. Ale máme řadu důkazů, že Egypťané užívali odvar z modrého lotosu a kořene mandragory, možná také vlčího máku, kterým vyvolávali vizionářský stav vědomí. V tomto stavu pak zkoumali posmrtnou říši, procházeli ji a poznávali ji. Měli oni velmi konkrétní a určité představy, které jsou vyjádřené v staroegyptských knihách mrtvých a v textech pyramid. To nebyl výplod bujné fantazie kněží. Tím jen dokumentovali to, co viděli a zažili ve změněném stavu vědomí při zkoumání oblastí, které přesahují pouhé fyzično. Je možné naučit se i dnes dosáhnout jiných dimenzí? Můžeme rozšířit svou schopnost vnímání? Potřebujeme nové formy, jak popsat tyto jevy? Když k vám přijdu a řeknu vám, že se mi o vás zdálo, zeptáte se, co jsi viděl? A já vám povím, co se mi zdálo. Ale viděl jsem vás? Sloveso vidět tam není. Já vás ve snu sice viděl, ale ne očima, protože jsem spal. Tak jak to vlastně bylo? Musí existovat smysl, který mi umožnil vidět i bez pomocí zraku. V popisu jsem omezován slovní zásobou, když říkám, že jsem vás ve snu viděl. Ne, neviděl jsem vás, ale jinak se to vyjádřit nedá. Mohli staří Egypťané ovládat vrozené lidské schopnosti, které jsme zapomněli? Poznáte, jestli to ptáče na stromě je spokojené, nebo ho polekala kočka. Poznáte, jestli je osel rozmrzelý nebo veselý, podle vibrace zvuku. To bychom si měli všímat, zvuku. Nezáleží, co říkáte, ale jak to říkáte. Podle vibrace poznáte, jestli je to pravda nebo ne. To je přirozené. Zdraví lidé používali všechny smysly, plnou kapacitu svých smyslů. Pět smyslů, jak je známe dnes, symbolizoval Skarabeus.
Když se díváte na skarabea, díváte se na lidskou lebku. Dělí se na tři části. Přední, symbolizována sedmi otvory, dva, čtyři, šest, sedm, to je přední část hlavy a na ní přijímače, kterými vidíte, slyšíte, chutnáte a tak dál. Na levé straně je strana vědomí v bdělém stavu, která zpracovává běžné denní podněty. Na druhé straně je podvědomí, kde neumíte vysvětlit, co se děje. Je tedy jasné, že staří Egypťané věděli o podvědomé části lidské mysli. Měli schopnost dosáhnout za smysly a na dně. Měli tedy něco, o čem jsme se začali dozvídat až s dílem Freuda a nástupem psychologie na počátku 20. století. Nesrovnávejte dnešní lidi s lidmi v dávnověku. Lidé ve starověku byli zdraví, byli schopni používat smysly. My se na věci díváme, jako bychom byli zmrzačeni. Máme jen pět smyslů, ale máme jich mít 360. 360 a uznáváme jen pět. Máme žlázy a smysly, ale nepoužíváme je. A jako každý sval, který nepoužíváme, i oni samozřejmě zaklní. Umíme si vůbec představit, že staří Egypťané vládli třem z tům 60 smyslům? Jako metafora pro úplné spektrum smyslů může posloužit koule. Dokážeme se dnes přenést nad svých pět smyslů? Našich pět známých smyslů se vyvinulo evolucí jako pojítko s fyzickým materiálním světem. Ale máme i něco, co přirovnávám k tajným dvířkám v naší mysli, které lze otevřít ve změněných stavech vědomí a kterými můžeme promítat naše vědomí do jiných světů a dimenzí a tak si je dokážeme zpřístupnit. Je možné, že staří Egypťané uměli vstupovat do nadpřirozených světů ve stavu zvýšeného vnímání, do něhož se dostali pomocí úplného spektra smyslu? Došel jsem k závěru, že nelze pochopit staroegyptskou civilizaci a staroegyptskou spiritualitu a náboženství, pokud nepřijmete fakt, že kněží tohoto náboženství záměrně a cíleně pěstovali změněné stavy vědomí, aby vstoupili do nadpřirozené dimenze. Věděli to, co vědí i dnešní šamani na celém světě, že totiž v bdělém stavu vědomí, kterého si cení zejména západní průmyslová společnost, nemůžete mít žádné nadpřirozené či spirituální prožitky. To neznamená, že nadpřirozeno či spiritualita neexistují. Jsou všude kolem nás, nepřetržitě. To jen naše smysly se neumějí na ně naladit. Zdá se, že staří Egypťané museli být naladěni na něco, díky čemu dokázali budovat monumentální, architektonicky náročné stavby. My se dnes považujeme za vzdělané a technicky vyspělé, a přece si inženýři nevědí rady se stavbou byť jen malé pyramidy. Že by se náš vzdělávací systém odklonil od toho, co bylo ve starověku běžnými znalostmi? Nebyly školy ani univerzity, jaké máme dnes. Jsme ovlivněni tímto systémem učení. Tehdejší život nám dnes připadá primitivní. Neměli žádné vzdělání, nechodili do školy, tak jak mohli postavit pyramidu? Neznali čísla, tak jak to dokázali? Jenže my nevíme, že smysly, které máme, dokážou nemožné přeměnit v možné.
To v našich očích nemožné, založené na nevědomosti, lze učinit možným, poněvadž vědění je velká síla. Stačí vědět. Nejdůležitějším obřadem, který učil lidi žít správně, bylo takzvané vážení srdce. Odhaluje názor starých Egypťanů na dění v prvních chvílích po smrti. V původním obřadu vážení srdce se zesnulý setkal s Anubisem, který řekl: "Jsi mrtev, ukaž nám své srdce, zvážíme je proti pírku pravdy." Jestliže bylo srdce těžké, protože dotyčný udělal něco nemorálního, nesměl přejít na druhý břeh. Lidé tak pochopili, že musí mít lehké srdce, aby žili dobře. Starověký Egypt však postupně sklouzával do patriarchálního žití a myšlení. Spolu s tím se začala prosazovat a nakonec byla uzákoněna prastará duchovní ideologie a organizované náboženství ovládly Amonovi kněží. Amonovi kněží měli tak velkou moc, že prosadili vybírání poplatků za vykoupení. V původním obřadu se vážilo srdce proti pírku pravdy, ale v pozdějších zobrazeních obřadu vystupuje hor, který drží váhy, a knězům se dalo zaplatit soškami ve šepty. Čím víc jich člověk měl, tím snáz si mohl koupit lehkost srdce i ten, kdo nebyl lehkého srdce. To je zásadní změna v tom, jak žít dobře. A možná i my tak dodnes žijeme. Dějiny píší vítězové. S upevňováním patriarchátu šlo ruku v ruce potlačování matriarchální minulosti Egypta. Několik faraonů bylo vymazáno z královského seznamu. Hatshepsut byla jednou z nich, taky Achnaton a Tutanchamon. Odkaz rozporuplného faraona Achnatona byl bezmála navždy ztracen, když bylo srovnáno se zemí město, které založil spolu s Nefertiti v Amarně. O Amarně prakticky nikdo nic nevěděl. Až po jednom zemětřesení se zjistilo, že pylony v Karnaku jsou napěchované úlomky kvádru. Vzali je z Amarny a použili je jako výplň pylonů. Když je našli archeologové a začali je skládat, zjistili, že jde o velký příběh. Možná se nikdy nedozvíme, jak fungovaly faraonské dvory ve starověkém Egyptě. Je pravděpodobné, že to, jak je popisovaly patriarchální instituce 19. a 20. století, nás uvedlo v omyl. Mír a prosperita 18. dynastie, zejména za vlády Hatshepsut, Nefertiti a Achnatona, souvisely s dodržováním rovnováhy mezi ženstvím a mužstvím. Egyptské artefakty i nástěnné malby dokládají, že ženský princip hrál ve společnosti význačnou roli, byl vážený a uctívaný. Ženský princip byl základem pojetí takzvané velké matky, která hrála ústřední roli v egyptském náhledu na svět a která se objevuje i v jiných světových kulturách. Mléčná dráha na obloze se v různých formách objevuje v mytologii, tradicích a různých kulturách na celém světě a téměř univerzálně je ztotožňována s principem velké matky, jako velká kosmická matka na nebi. Ve starém Egyptě se biologie prolínala s kosmologií a obě byly považovány za posvátné. Když se podíváte na kosmologii z hlediska biologie jako na popis dějů uvnitř ženského lůna, to lůno se shoduje s lůnem matky bohyně. V majské i staroegyptské kosmologii je střed mléčné dráhy místo, kde se rodí hvězdy. Obrazně je to děloha velké kosmické matky, zastoupené bohyní Isis, při porodu. Snažíme se proniknout do myšlení starých Egypťanů a ze všeho na nás dýchá biologie a plození. Jak jsme se tady ocitli, jak jsme vznikli. Biologie.
A pak, jak jsme odešli a jak naše duše žije dál. Vidíme, že není mnoho symbolů, které se nevztahují k rovnováze těla, mysli a citů a k rovnováze mezi oběma mozkovými hemisférami. Když přijmeme tohle, snáze pochopíme myšlení Egypťanů. Ta změna z matriarchátu na patriarchát je podle mě příčinou toho, co se ve světě děje dnes. Všechny ty spory a neschody a vytahování se mocí. Už na začátku první dynastie se ve starověkém Egyptě přesouvalo těžiště z matriarchálního na patriarchální bytí a myšlení. Bylo několik období, kdy si vzpomněli na ty prastaré vědomosti. Ale je důležité uvědomit si, že dějiny Egypta sahají mnohem dál do minulosti, ještě před dynastie. A ta raná období nepředstavovala tyto hodnoty. Takže mně připadají nejzajímavější ty části egyptských dějin, které pocházejí ze vzpomínek na časy, které sahají dál do minulosti. Mnohokrát jsem řekl, že zdraví lidé mají moc, kterou nezdraví nemají. Chci, abyste vy a všichni mý přátelé a drazí věděli, že ji máte. Když to víte, můžete pracovat na jejím posílení. Jak už jsem řekl předtím, smysly jsou jako svaly. Když je nepoužíváte, zakrní a odejdou.